Dobrý večer, tohle sa zrýchli. Dobrý večer. Prišli ste v rôznej obuvi, vy máte veľmi praktickú obu. Nebude vám teplo. Nejste z Česka? My sme kapela z Kysuc, voláme sa Cipriani Band. Vy ste z Čech? My tomu říkáme český horolezec, nebo milovník Tater. To je Čech, ktorý má sandály, ponožky, ledvinku, řízek, tričko a jde se projít. Po 30-metrovém pádu nalezeny pouze sandály. Kamenný chodníček po lůke se točí, stával ho Janíček, prehankyné oči. Akem ho dostával na vojnu ozali, prehankyné oči, horko zablakali. Jako bylo to dobrý? Ale mám pocit, že toho bylo všeho jako hrozně moc vlastně. Věky tady už je hodně, 3 je příliš. Prostě jich pár vyhoďte, budete vydělávat víc peněz, musí to všechno rozdělovat. Jdeme hlasovat, podle mě je to ní. Já tam ne. Nepostupujete, dovidíme.